tak vás poprosím nápovědu z publika, jací jsou naši maturanti. Neskutečný, to je výborný. Ještě? Úžasný. Úžasný, co ještě? Nejlepší. Nejlepší, úžasný, neskutečný maturanti, přeji vám všem překrásný večer. Aby si vybrali dobře práci a školu, aby byli šťastní. A hlavně, aby je bavila. A kdyby jsi se vydal na cestu kolem světa, jak dlouho by ti to trvalo? Dva dny. Proč dva dny? Jsem rychlej. Den, maximálně. Jsem rychlej. Především dnes se nejúžasnější, nejlepší, skvělí maturanti, svět bude točit kolem vás. Ještě jednou vám přeju krásný večer. Hrozně moc energie a je to úplně takové jako veselý. A jsem strašně ráda, že už konečně ten ples je, že už konečně nastal a co všechno za tím plesem je, tyjo, to úsilí, všechno, to je prostě neskutečné. Superová atmosféra, děkuju všem za lísky a je to super. Já bych řekl, že by si to měli co nejvíc užít teda a hlavně se připravit na pracovní život. A teď si pojďme společně užít náš světový maturák. Za třídy 4. A 4. B vám přejeme příjemnou zábavu. Děkujeme. Tady totálně spokojený, všichni se baví, že není tady žádný problém a atmosféra je fakt jako krásná. Myslím si, že by to, je to taková ta správná plesová atmosféra. Přeji vám, abyste si dnešní ples užili a abyste si domů odnášeli jen samé milé vzpomínky. A ideálně také nějakou pěknou výhru z dnešní tomboly. Hezký večer, dobře se bavte. Výborná, maturanti výborní, všichni byli výborní, bylo to krásné. Je to krásné. A ještě pokračujeme, ne? Ještě pokračujeme. Nevím, no co je tu drahý pivo, já jakožto chudý student. Tak se... Kolik takový pivo? 60 korun. 60 korun. To jsi jim dal, jo? To jsem jim dal několikrát. Nikdy se ničeho nebát, protože i pokud se to nepovede, tak je z toho dobrý poučení. A když se to povede, tak to lze zopakovat a aplikovat to dál.